Tak co, Honzíku, jak se ti šlape? Rozjetý stroj. Je to pakárna, co? Zima, prsty, levá ruka, tejpovačka, pravá ruka je na tom líp, nebo asi moc ne. Je to pakárnička. Možná brzo začne. Fouká nám tady větřík. Koukneme se, Se nám zatáhlo. kde to jsme. Jsme píči. Pravou brácha, vlevo svině. A tady krajina taková krásná, mráčky. No jo. Tak popojedem. Popojedem. Štangík, levej nejít, pravej nejít. Aspoň si člověk zahřeje.